Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. Konec kola. Máme tady zajímavý, tady je to tak strašně zajímavě zamotaný, že úplně nevím. O, sakra. Dobře, Tlakva to tady řeší. Ha. Rytíři ohně chtějí ode mě přístup. Rytíři ohně, rytíři řádu Origo ode mě chtějí přístup pro vojenské jednotky. Co kdybychom, ale spojenectví, ale úplně asi ne. Co kdybychom si vyžádali platbu střední? Vezmou to? Já si myslím, že to vezmou. OK, super. Vzali to. Tihle chtějí vojenské spojenectví, to bohužel nemůžeme přijmout. A ty chceš mírovou smlouvu. To bohužel nemohu přijmout. Takže tak, všichni se mnou chtějí jednat, já jsem mocná síla, se kterou je třeba počítat. Já jenom doufám, že to Tlakvu teďka, on, ježíš, chudáci skejvení, zase jim to bouchlo, to už je po druhý, ne, zase nestihli udělat ten rituál, mise se nezdařila, nová mise, zajmi 300 válečných, a to je v pohodě, hele, 3 požehnaní, dobře. Tady začneme stavět teda asi obrané pozice, růst už není potřeba teďka, to zbouráme, co bude potřeba, tak je zřejmě nějaká verbovací jednotka, si myslím, pokud tady není něco special, jakože není, tak tady normálně uděláme v obyčejný verbovací centrum, pravděpodobně bychom tu mohli udělat, ne v obyčejný, ale jízdu třeba. Jo, že bychom tak vlastně, to není špatné, jízdu tady uděláme. No, předně tebe pošleme semhlec. Meč piraně, průrazné zranění, bonus proti přiboji, proti velkým soupeřům, materiál v moři, náklady na stavbu, minus 30% pro všechny budovy, všechny oblasti, příjmy ze všech budov, plus 10%, A to počkej, to byl, jo, tak jo. A ještě máme někde nějaký poklady, tady si myslím, že viděl nějaký poklady, tady jsou poklady. A je pokladů. Tak jo. Tím pádem ale tohle, zbouráme a postavíme to znova, protože to by mělo být levnější, že jo. Budeme stavět něco, nejak dlouho to vyjde. 6 kol, to je krása. 6 kol je krása. Trapta asi pošleme zpátky do zlatý chrámové uličky. Nep, si nejsem jist, zdali pak nebudeme čelit ještě dalším nájezdům chaosu. Takže ty se vrať. A já teďka nevím, tyjo, já už si nepamatuju, co se stalo s tím chaosem. Nestáhli se jenom oni? Ne, vypadá to, že se nestáhli jenom, že jsme je zničili. Dobře, tak my se stáhneme. My se stáhneme a budeme stavět něco někde. Když je to všechno tak levný, krásně. 6300 je krásně levný. Chrám Lebek. 6300, zikurat prastarých, to nám odemkne konečně nějakou technologii. Růst. My tady už růst nepotřebujeme. To můžeme zbourat. Budeme moct zbourat. OK. Jsou pastviny, že jo? Řetězec z legendárních budov. No, to poskytuje jenom růst v podstatě. To dává smysl. Pastviny, že jo? Že se tam pasou ty ještěři. Tak jo. Geomantický pylon bychom mohli přijmit ze všech budov v této oblasti. Máme tady přístav, máme tady tohle. Je škoda, že já nemám nějaký seznam budov, jakože v rámci. Že se nedá nějak
jakoby vyzjistit, kliknout na tohle a zjistit, hele, tohle máš postavený v tý a v tý, v tom a v tom sídle. Bylo super. A nebo nevím, jak se to dělá, ale spíš to tady není. Posílí geomatickou síť, vylepší příkazy. Ono to je dobrý asi to mít tak nějak jako všude. Příjmy ze všech budov, příjmy stanovení velkého záměru. Jo, to je ta technologie. Hele, my to postavíme. Tuhle z tu sérii, protože co jiného tady? Veřejný pořádek je tady v klidu. Tohle tady postavíme, to je jeden slot. Na druhém slotu postavíme, ještě nám zbývá jedna z těch dvou budov, takže budíš. Budeme stavit? Co kdybychom tady postavili? To máme, tohle. Co je tahle? Jo, to jsou agenti, dobře, to nepotřebujeme tady. Co kdybychom postavili tohle? Tady, protože jako, co si budeme povídat, tohle je naše hlavní sídlo a bylo by blbý, kdyby nám ho někdy dobili, kdybychom byli s armádou pryč, jo? Tak je dobrý ho mít obráněný, takže dobře. Pylon. Jedna z těch budov. Tohle to máme v Teotikvě, nemáme to v Teotikvě. Tady hnedka kousek. Jasně, takže to tady vyloženě nepotřebujeme asi. Bylo by dobrý si myslím navýšit skinský kněze. Ty se ukázaly být jako docela užiteční. Pylon. A tím pádem, až tohle zbouráme, postavíme tam tu obranou budovu na zvýšení posádky. To bude dobré, Teotikva, s tebou tady mám taky plány, ale teďka asi úplně na to nemám prašule. Já tady sice nemám ještěry, ale počkej, odemyká mi to co? Odemyká mi to z jízvenýho veterána, dobře. Ale ještěry máme tady zase, tak to je hnedka tady kousek na hranicích, tam asi není úplně potřeba to stavět. Zlatá chrámová ulička, že bychom tam taky postavili obranou budovu. Nevím. Surpindaru. Náčelník skinků. Veřejný pořádek. To úplně nemusíme. Tam odemklo technologii. Není tady nějaká special, není tady special budova. Což je teda škoda. To je jenom produkce, já tady nemám vyložený žádný zásadní příjem. Tady mám, v téhle provincii mám lepší příjem, to znamená v téhle provincii by bylo fajn postavit ten pylon. Respektive já už to stavím, že? Já už to stavím tady. Výborně. To jsem postavil dobře. A... tady vylepšíme tohle z toho. Bude levný. 1400. Dobře, musíme trošku šetřit. Ty příjmy teďka nejsou aktuálně, kdo ví jaký. Ještě máme tady našeho průzkumníka. Tak on dojede až sem, ale sem nedojede, jo. Sem jo, ale sem ne. Co se tady nachází? Ah, tyhle ty parchanti. Dělají ten rituál, my bychom jim mohli vyhlásit válku, ale to by se nelíbil Tor Elasaru. A vstoupili bychom do války s Tor Elasarem, což by nebylo hezký. Sjednání dohody o průchodu vojsk, to bylo naše, dobře. Já tady potřebuji nějak vybruslit z těch jejich pitomých smluv a akcí, protože všichni trpajzlici, bretonci, no to jsou bretonci furt tohle? Jo, to jsou bretonci, si brousí zuby na tlaku. Já bych jim jako správný spojenec blokovat armádu, budem blokovat armádu. Tyjo, tak málo, taková malá šance. Já jako správný spojenec bych... Ratoku, proč máš tak malý šance? What the hell? Budeme prozkoumat asi. Není tady nějaký agent na zabití? Není. Budeme zkoumat.
Já jako správný spojenec bych měl zřejmě jim mít na pomoc, jenže mně se hodí to. Mně se hodí to, že budou oslabení. A jakmile budou oslabení, mohli by být tak nějak svolnější ke konfederaci, což by se mi docela strašně moc líbilo. Jít konfederaci se Zlatlanem, to by bylo super. Obrané spojenectví, nechci. Já s vámi nechci se spojovat. Takhle nějak zásadní, protože my půjdeme do války asi. Výborně. Ten je připraven k výkonu služby. Proveď úspěšně pokusu o zhoršení zranění nebo zabití na svůj ur... OK, Ratoku, máš úkol. Ratoku, dostal si úkol. Jo. Zvuky, které vydává, ty jsou úplně božský. Tak, co nás čeká tady v pokladu? Nic moc. Standarda disciplíny, trůla s mapami, projedeme tady... Hele. Lepky jsou za 10 000, co jsme si... 5 000, tohle za 5 000, lepky jsou za 10, dobře. Ještě si pohneme o ten kousek. Tak, jak jsme to pěkně prozkoumali. Jezírka zoufalství. Co v jezírkách zoufalství? No jízdu dáme v jezírkách zoufalství. A odstraníme tuhle budovu. S tebou se přesuneme do chrámové uličky. To je tak přesně ideálně v rozmezí. Tři kola do konce rituálu. Tor Surpindar, jasně, ono nám tady zbývá spousta věcí na dodělání, ale to teďka úplně asi řešit nebudeme. Diplomaci chci řešit teďka. Tak. Tlaková, 32 síla. Nechtěj. Oni prostě nechtěj. Zlatlan, to je jasný. Vy nebudete... Přístup pro vojenské jednotky, mohli bychom zlepšit vztahy. Jasně. Co vy? Přístup pro vojenské jednotky budeme zlepšovat? Nebudeme zlepšovat. Tak ne, no. Tak nebudeme. Prej nebudeme zlepšovat. Vojenské spojenectví. To teďka úplně asi nechci. Tak. No, Tor Elasor, tam se nám stále zhoršují, oni nám zrušili obchodní dohodu a nechtějí přijmout. Jasně. A s každým dalším útokem na nějaký vznešený elfy se to zhoršuje. Trpaslíci, tam je to dobrý celkem. Ti jsou strašně zalezlí, nemají vůbec chuť s ničím. O ničem jednat s nikým, ty jsou strašní parchantí, ten Karakzorn. Tady toho moc nevyřešíme asi. Tohle sto, tyhle tři frakce, plus tuhle frakci, to budeme muset zničit. Respektive, my potřebujeme, aby oni se pomlátili s Tlakvou. My jsme zase dali dohodu o neutočení a on uzavřel mír se všema. Eparchant. Eparchant, on se všema uzavřel mír? Se mi nelíbí ale tohle, sakryš. Co kdybychom mu vyhlásili válku? Tady je problém se pohybovat vůbec. Mám já nějaký pohyb, kde nemám přirozený ztráty? Nemám, co? Imuní vůči přirozeným ztrátám, jo, ten tábor, OK. Dáme tábor. A příští kole bychom snad už měli dosáhnout na to, na solnou pláň. Tu dobijeme, tam není žádná obrana.
To bude automatika. Jo, ty se vrať zpátky, ale přepni se prve do toho. Do normálního pochodového, ty jsi teda v posádce, dvě armády nám tady hlídají. Ratoku, tebe se s tebou jsem hejbal, s tebou jsem hejbal. Kde se nám objevil ten náš znovu zrozený parchan, zde se nám objevil. Můžeš to proskoumat sem, mě by zajímalo, co dělá Tlakva tady. Tlakva dělá tady, že útočí sem, OK. A tady bojují s nima. A to jsou v klidu, i když oni mají jenom chameleony, ale i tak to je v klidu, mají dva ještěry, tady jezdce, to nemá šanci, nemrtvej. Dobře, klikneme kolo. Musíme, tady to tolik co dělat. Mě docela baví tohle. Že taky víc jak šachy trošku, v tom smyslu, že musíte, jasně, tak já bych mohl přejet všechny, asi to je, to bylo ve výsledku jedno, bych mohl zautočit na všechny, přejet je, zničit je a blablabla, ale byla by to nuda. Heleme se, on se usídlil, Arachnos byl zničen, no nekecej, tím pádem byl Kdo pak zničil Arachnos? Zlatlan? Ne. Orion, what the fuck? Orion to zničil. Čotok. Já ti dám čotok. Tak. Do not mistake me for a fool. Do not mistake me for a fool. Kryptoví hůlové, to jsou... To je... Já vůbec nevím, já jsem za ní nikdy nehrál, za ty nemrtváky, tak nevím, jako jestli to je lepší pěchota, nebo horší pěchota. Myslím, že to jde jako zombie... ten kostlivec a pak kryptový gulové, je to tak? Asi jo. Podle počtu to vypadá, že to není nějak extra zásadně dobrá pěchota. Solná pláň, obrana taky, no a ještě tady v tomhle. Taková ta střední pěchota, si myslím. To znamená útok na solnou pláň. To bude automatika. Musíme se pohnout. Vykrást obsadit nebo jenom obsadit? 3000. Nebudeme jenom obsazovat. Tak, to bylo obsazeno. Ale tady můžeme ještěry. A tady máme solanku, sůl. My celkem obchodujeme, tak to se bude hodit. Tobě, kamaráde, co tobě dáme? Mám nemrtvé zničení? Jo, mám vyhlazení. Tohle, veřejný pořádek, náklady na udržování pro saury, chladnokrevné na... Saury, no saurů moc nemáme, ale budiš. I když tohle je lepší teďka, to nám přidá větší příjem, tak jo. Tak to byla jedna armáda, jeho chaba, pak zautočíme asi na Khemri, aby nám to nevzal Tlakuan, Parchant. Je to možný, že nám to vezme. Kde je ten poklad? Mi přijde, že ten poklad se každým kolem posouvá dál a dál. Taky možný. Hele, Norska. Že by byly poklady tady někde v tomhle, tady takhle. Bou. Si myslím, že... tamhle jsou. Tady jsou. Já žádná lepka, já chci lepku. Já chci lepku, to je za 10. Lepka je za 10. A jsou takové jeskyně. My máme ještě upgrade 4 kola na ty budovy, tak jo, tak to asi upgradeneme tyhle ty věci, to nepotřebujeme. Dobře, máme tam dva poklady, určitě se tam najdou nějaký prašule, takže to dáme takhle. Jo, to s tebou jsem zase zapomněl se pohnout. To je to, že vy když tam dáte ten... I ten nejmenší pohyb jako do druhého kola, tu červenou šipku, že se vám tam objeví, tak ta hra vám už nenabídne, hele, ještě můžeš hybnout s tímhle hrdinou, ne, ta hra počítá jako s tím, jo, ty mu máš zadaný, ty už si mu zadal úkoly pro další kolo, tak už nepotřebujeme. Mě zajímalo, co budou dělat, když to budu furt odmítat. Hlavně by mě zajímalo, jaký oni mají, jak se tomu nadává. Vztahy s Tlakvou. Úspěch. Jo, na solnou pláň, dobře.
Nová mise. Uzavři obchodní dohodu s Tor Elasor. Rád bych, ale oni k tomu... Oni nechtějí. Ale tak chtějí, tyjo. Tak vztahy jsou furt stejný, ale oni najednou chtějí. Tak jo. Požehnaní rohatci. Požehnaní rohatci. Já tady nemůžu verbovat, počkej. Nikomu nemůžu. Oh la la, požehnaní rohatci. To už jsi měl třídní jednotky. To už... Necháme to, naverbujeme to pro toho, pro Krogara, ale... Ale bude muset vydržet. Khemri, jaká je tam obrana? Chabá. Můžeme poškodit hradby? Nemůžeme, co? Krás technologii. Jak to, že Ratok je na tom tak blbě? Jakože... Jo, já nemám peníze na to. Aha, počkej, my na to nemáme peníze vůbec. Tak to jo, my jsme chudí. Pojďme sem. A ještě nějaký poklady tady? To je další věc, jsem počítač na tuhle obtížnost, pravděpodobně opět to tak funguje, jak jsme se o tom bavili. Za Norsku, jestli to sledujete, pokud ne, tak máte smůlu, to vysvětlovat toho nebudu. Ne, ale že ten počítač prostě na tu střední obtížnost, na tu normální obtížnost absolutně vynechává některé mechaniky hry, to znovu jako znovu neobsazuje města. A třeba, a to nevím jak tady, ale je to v rámci teda toho, v rámci Warhammeru 1. Ale třeba tady vůbec nezabírá poklady, jo, na tom moři. Prostě nedělá to, jo. Hrajete na normální obtížnost, počítač to nedělá. Nevím, jestli to dělá třeba na tu těžší obtížnost, ale to nesmysl. Proč by to nemělo dělat, sakra, na normální obtížnost? Tak ať to dělá, ale třeba v menším měřítku. To je tohle z toho, jakoby, vynechávání celých mechanik hry jenom kvůli tomu, že je to prostě jiná obtížnost, je blbost. Tak. A blbost je taky to, jako sice bych to nechtěl, ale zdá se mi jako, že jenom protože obléháme sídlo, tak nemít přirozený ztráty je taky nelogický, tak ta korupce na tom území prostě na něj, zdá se mi to, nebude to nějaký malý font. To je nějaký malý font, nezmenšil se mi nějak font, asi jo. Tady už je větší, jo, já to mám. A tam je moc textu, evidentně. Jo, že přece jenom furt se nacházíme na tom území, kde je ta nákaza, tak proč bychom najednou neměli dostávat jako ty přirozené ztráty? Jasně, rozbili jsme tábor, tak dejme tomu, že jsme v tomhle táboře, kde jsme imunní vůči ztrátám, ale nevím, možná by tam mělo být jako... měli by tam být furt třeba, ale ne v takovém množství. Já nevím. Nemáme prašule, ale pošleme ho tam. Nemáme toho druhého, tady máme toho druhého. S tebou já se chci jenom dívat tady, co se děje. S tebou jsem se chtěl podívat. Takže ty máš s těmahle hodně blbý vztahy, s těmahle hodně blbý vztahy, s těmahle blbý vztahy, s těmahle blbý vztahy, s těmahle máš dobrý vztahy. My spolu máme už dobrý vztahy, dáme obrané spojenectví, to nechceš, dobře, tak budeme muset čekat ještě. Můžeme s někým, piráti, s pirátama. Hele, oni chtějí, jasně. Obchodní. No. Tak dramaticky, hele, to prožíváte, to je hrozný. Strof, náklady na stavbu do v hlavním městě sídle provincie, náklady na... To jsem měl vědět. Náklady na provedení akce, šance hrdiny při akci, střelivo, projezdce. No, mě už se to tady tak jako uzamyká. Se vznešenými elfy a ještě, hele, to by se mohlo hodit, tohle dáme. Ale brzo by se mi měl postavit ten pylon, takže bychom měli mít další možnosti, co se akcí týče.
A je, Lothar jde do toho, Lothar vyhlašuje všem válku. Tlakova vyhlásila válku pevnosti u svitu. Dokončili jsme rituál. Výborně. The cosmos engine was activated as the plaques foretold. But it was not brute force alone that turned the gears. Knowledge was the spark of ignition. Ignorance is a chasm. Knowledge is the bridge that will deliver us from peril. No, rituál tedy dokončen. My se stále držíme na v rámci desíček na úrovni Lothernu, takže to bude takový přímý souboj. Ten Kuba na nás tady furt útočí, tak my ho pokusíme se zabít, což by mělo být bez problémů. Ale vůbec bych se nedivil, kdybychom měli kritický neúspěch, jako tomu bych se fakt nedivil. Ratok na to má štěstí. Základní šance na selhání kouzla síla magických rezerv, ale on bude totiž to, on bude totiž kouzelník v armádě Krogarově, tak to tam dáme. Tady se dějou záhadné věci, tady nevím, co tady hoši plánujou. Jsme s někým ve válce, kromě těch nemrtváků? Ne, už jenom se mrtvákama. Jop. Já mám taky pocit, že obchodní dohody jsou teďka to, co nás drží nad vodou. Protože kdybych je sečetl všechny, tak... Proč mám jenom plus 151? Když jsem nic neverboval, jo, oni vypršeli nějaký ty, asi evidentně. Příjmy ze všech budou v plus 10% všechny oblasti, takže až to vyprší, tak jsme v mínusu, jo? Mimochodem. Takže poklade. Ty mě nesmíš zklamat. 5000, dobře, nesklamal si mě. A ty mě taky nesmíš zklamat. Ne, 15 aspoň něco. To znamená ale, že my nemůžeme nic co? My nemůžeme nic utrácet. Dva poklady zase. Ale zase žádná lepka. Já chci lepku. Kde máme dalšího joudu? Tady. Ty mě taky nesmíš zklamat. 15. Proviant, náklady na udržování pro všechny jednotky, přirozené ztráty, plavbou v hlubokých vodách, ok, tak nic. Počkej, tady nějaká lepka, aspoň, nějaký poklad. To je ostrov, myslím, že to je úplnej. Tady bychom měli jet, tady myslím, že když jsme hráli, za koho, za Skaveny to hrajeme, když jsme tam projížděli, tak... Tam je hodně pokladů. U nás, tady, něco? Nic. Koukám, tyhle FP se dostávají na frak. FP se dostává těžce na frak. Půjdeme prozkoumávat na sever asi. Oh. 10 000. 10 000 jste tady. 20 000. Tady je pokladů, vidíte to? Já to vidím, já tam jdu. Tak to je krása. To je krása krásoucí. A jo. Tady zůstaneme. Tady zůstaneme a... Kdo může co dělat? Jo, ty máš... Ty máš bodík, kamaráde. A co ty seš? Ty jsi skýtský kněz? Kde ty seš vůbec, ty bláho? Já vůbec nevím. Ty seš tady, u něho. A OK, takže... Ty. Hejno zkázy, panův, rychlost fyzická dolnost, jo, když už mag... Jo. Dobře, a... Silite, hele, s tebou... S tebou nevím úplně, co teda, kamaráde můj. Vizírka zoufalství, já bych tady postavil něco, ale teď nemůžeme. Teď nemůžeme. Silite, s tebou nic.
Další kolo. Poslední kolo dáme. Litania. Tady vedou války. Vedou tady. Jsi docela blbej tady. Tyjo, tak tady bych nechtěl fakt bojovat. Tady miliony těch ostrůvků. To mi stačí ten Tor Elasor. Co ty chceš? Obrané spojenectví. Tlakua. Je už střední, OK, tak jo. Dobře, beru. Beru. Snad třeba teďka v tomhle momentě bychom se dostaneme na tu konfederaci, ale... a nebo to prostě bude muset udělat jednoduše, no. Posádku, jsou nápadně, jaká snaha, tyhle utratí 800 za agenta, 500 za akci. Teď mi to dá, že rituál byl dokončen, jo. Pojď, zab ho, díky. Tak, tady bude bitva, ale to bude až v příští epizodě. My si jenom projedeme ještě poklady. Mák Akilota. Akolita. Mák Akolita. OK, 10% celá frakce rychlost výzkumu. OK. To je stoupenec. Já to budu muset taky někdy probrat, asi zase ty stoupence. Všechny ty předměty a tyhle ty blbosti. Tak jo, to by byl jeden. A s tebou to bude dlouhá cesta, kamaráde. Pojedeme tady odsaď nahoru, tady nás čeká nějakých 20-30 tisíc, tak to je super. Helejte se, a zbytek necháme asi na příště. Zbytek necháme na příště, protože nás čeká bitva. Možná se ještě mrkneme na tlaku. Oni chtějí, abych se přidal do války proti... Kde to je ten parchant, to je tady. Já teďka úplně nechci, já bych musel pak... Počkej, tlakva je ve válce i s Tor Elasorem. Oh boy. Hlejte se, my budeme muset normálně asi plácnout tlaku přes prsty. Spíš přes drápy. Jim se to nebude líbit, ale to bude blbé. Ale nevadí, já to udělám, zkusíme to udělat takhle. Zničíme tlakové armádu. Tím pádem ona bude oslabená, uzavřeme mír a mohli by teoreticky chtít jít do konfederace. Potom uvidíme. Jo, ale v tom případě my můžeme, co? My můžeme vyrazit se Silendurem. Krása. Silendur vyjíždí. A... Tor Elasor útočí přes nás, my máme do přístup... on... Se přesuneme. Budeme sledovat. Já zase nechci bojovat na těchto ostrůvkách, to je hrozný. Oh, shit! On se vyluďuje na všech frontách. To bude ještě zajímavé. No tak dobře, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy... Je to lepka. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Sponuli se poklady, 4 zase tady, krása. Tak čau.